si byla Karolina jistá, že to trefila dobře, ale uf, tedy. To byl out. No teď tedy, co s tímhle rozhodčí udělá? Volá si Čárovou. No tak tohle byla tedy sporná situace v každém případě, ale je naprosto. Karolina. Yeah, I saw it out. The line umpire called out. How can she cannot even show you the mark? It's like this. Yeah, I know. I understand. Čárová údajně hlásila out. Karolina. It's like this. You cannot call this call out. To me it was out. The line umpire called out. I lost the mark. But can she show it? She's standing there. I know she's standing there, but she lost the mark. I don't have how the mark. Can she lose the mark? Tak, teď se podívejme ještě jednou my. Jasně, dobrý míč. To se nedá nic dělat, chyba rozhodčího, musíš hrát dál. Ne, tady je stav, kde jde doslova o každý 15. Se supervisorem, madam je tam naprosto zbytečná. Přišla uklidnit situaci, což se jí tedy rozhodně nepovedlo. Je to hotovo. Maria Sakkari vyhrává ten třetí set 7-5 a za 2 hodiny a 21 minut vyřazuje světovou pětku Karolínu Plíškovou, která ale naprosto právem. A teď se nelze až moc divit těm negativním emocím, které neprojevuje tahle hráčka. Nervy v trapu a proměněný break a takhle to dopadlo. Možná, že Karolina ještě dostane nějakou pokutu.